další, která krásně ladí s tou krabičkou. Vzadu se stavila klon. Tohle to je naprosto dokonalé. Podívejte, podívejte tady na to žebrování. Celkem tu máme 1, 2, 3, 4, 5. Jako pohlazení srdce říšeny. Ahoj, vítejte u mého dalšího rozbalovacího videa. My si dnes rozbalíme parfémovanou kytici portugalské značky Côté Noir. Podívejte, jakou krásnou krabičku já tady mám a u té já se ze začátku zastavím. Prosím vás, toto je královská modrá barva toho přebalu. Zepředu je opět zase krásná plaketka s logem Côté Noir a tento produkt, který je jako stvořený k darování na svatby své milované manželce, přítelkyni, komukoliv, kdo je milovníkem vůní, tak jenom tenhle ten obal si myslím, jako je neskutečný zážitek, když ho takhle vidíte. A pojďme si rozbalit a podívat se dovnitř, protože já jsem se sama ještě dovnitř nedívala. Já jsem ten produkt viděla jenom na obrázku. Takže sem dáme modrou mašli, která krásně ladí s tou krabičkou. Otevřeme. Už takhle, jak otvírám ty klopy té krabice, se vyne zevnitř nádherná vůně. Tady podíváme se, co tu ještě je. Côté Noir. Navštívenka. A co je z druhé strany? Se sadu se stavila kloní. Děkujeme. Ještě druhé. Tady bude anglicky napsané instrukce o produktu. Ty samozřejmě v češtině najdete u nás se světělitových vůní. Dáme stranou a otvíráme. A je to tady. Podívejte. Tak to je nádhera. Podívejte se. To vypadá jako vážně živé květiny. Jako živé růže. Voní teda naprosto uchvatně. Já vyndám první věc, co tu je v krabičce. V téhleté krabičce jsou spreje, které jsou asi vždy vlastně součástí balení. A jsou to spreje s parfémem na dostříkání té vůně, kdyby dosycení. Takže ty tu máme zvlášť. V té krabičce jsou dva. Pak je tu klíček a já vyndám. Mám takový pocit, abych něco neulomila, lísteček nebo něco. Ale ne. Tak, tohleto, moji milí. Tohleto je naprosto uchvatná květinová vůně, vůně růží. Myslím si, že v tomhle provedení jsou v tom cítit i pivoňky, ale podívejte na to, podívejte na to. Tohleto je parfémovaná kytice. Kytice květin, které vypadají naprosto dokonale, jako kdyby živě. Tady dole vám chci ukázat tu skleněnou vázu. Podívejte, nádherná, ve které ty stopky jsou. To spodní, to není voda, to je gel, který je tam proto, aby to prostě vypadalo autenticky, když to máte dané na stole. Já tady narovnám ty lístečky. Podívejte tady na to žebrování, které je jak kdyby na každém tom lístečku. To vypadá naprosto úžasně. Je potřeba ty lístečky jak kdyby narovnat. Oni se ještě potom krásně oživí vůní. Tohle to je barva, kterou jsem si vybrala, je bílá a je jak kdyby taková žíhaná. A celkem tu máme 1, 2, 3, 4, 5. 5 krásných květů. Květů, které voní produktu, který je podle mě naprosto úžasný pro ty z vás, kteří milují vůně květin, kteří jsou třeba jako já, protože já naprosto miluju živé květy ve váze, velmi často si je nejenom do světa bytových vůní, ale sama sobě domů kupuji a stavím kvůli té kráse a taky kvůli té vůni. A tady v tomhletom já mám tu vůni a mám tam jako neskutečnou autenticitu. Já jsem velice, velice mile překvapena, jak
tahle ta květinová sada vypadá. O funkci, o tom, jaká je údržba těch květů, sledujte dál svět bytových vůní, protože v dalších videích vám tyto podrobné informace řeknu. Řeknu vám i o jiných květových difuzérech, které ve světě bytových vůní máme a budeme mít. Ale tenhle ten, pro mě je to prostě jako pohlazení srdce z ženy. Takže je to konec dalšího rozbalovacího videa a budu se těšit na další. Ahoj!